Thank you.
Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku. Nelezejte závody, k příchodu ke kolejím používejte podchod. Nelezte pod ty závory, nebo vás zabiju. Nelezte pod ty závory, nebo vás přejede vlak.
Thank you.
předepsanou rychlostí. Na to se vyprdně, když je takhle nabrzlo, to tak musíš podat, nebo to začne propuzovat. To je ještě plus 8 podat za cestu. Vážení cestující, vlak je vyprodán. Zbylí cestující vyčkají další vlakový spoj nebo se vydají pěšky ve směru jízdy vlaku.
máš? Jo. Thank you.
nepodlézejte závory, k příchodu ke kolejím používejte podchod. Nelezte pod ty závory, nebo vás zabiju. Nelezte pod ty závory, nebo vás přejede vlak. Thank you.
to je pěkná kočka. Mistře! Ukáž. Ukáž, kde je. No, kruč. A už to mám dost, tady mi to podepište. Ale venku vám to stojí. Nazdar. No neblbni, Lojzo, já tu nikoho nemám. Co já teď s tím? To je pěkná kočka. Mistře! Ukáž. Ukáž, kde je. Ale prosím tě. A už to mám dost, tady mi to podepište. Ale venku vám to stojí. Nazdar. No neblbni, Lojzo, já tu nikoho nemám. Co já teď s tím?